Vidíte to? Vidíte to? Teď se bude hodně křičet. Radši mi řeja víc namáhy. Tohle. Hlavu. Nechcete se opřít? Co blázníš mě ohromně? Svoboda to je jenom začátek. Je to hodně, ale není to skoro nic. Jsem zvědav, co z toho uděláte. Věř, chlape, nezdržuj se se mnou. Je revoluce. Pojďte. Volku. Až ji najdeš, aby si ji přived. Chtěl jsem mít kluka, aby přived holku a řekl, fotr to je. Pamatuješ si tu adresu? Ano, ano. Rakovník, Nová ulice, Zahradníček. No. Na zásobách se pije třikrát. Poprvé za zemřelý, po druhý za živý. A po třetí za ty, co přijdou. No běž, běž, nestržuj se.